ta celá komedie s tím, jak mě převážejí s těmi kuklami a neprůstřelnými vesty a vrtulníky a překládají mě z auta do auta, jako kdyby nás někdo měl přepadnout, střílet po mně, nebo já skutečně byl Hannibal Lecter, tak v podstatě má podprahově v těch lidech vzbudit dojem, že jde o něco úžasného, velkého, mimořádného, že jsem mimořádně těžký zločinec, mimořádně nebezpečný zločinec. To přispívá k té atmosféře dezinformací v celém státě. Pak se objevily takové věci, že u mě při domovní prohlídce, mimochodem bylo několik domovních prohlídek vždycky přes noc, velmi důkladných, tady jsem si skutečně užil, to mě dali skutečně, jak se říká, sežrat se vším všudy, nejenom mě, ale i mým blízkým. Takže se objevily, že se u mě objevil samopal. Jasně tady říkám, žádný samopal se u mě ani nikde jinde v mém okolí, v mých domech nebo spoluvlastněných domech neobjevil. Neberete-li hračky mého 10- a 11letého syna. Pak se objevilo, jak u mě byla pod podlahou díra s desítkami milionů korun. Dámy a pánové, u mě doma, tam, kde bydlím, se neobjevily prakticky žádné peníze, nějaké drobné. Žádné peníze. V domech, kde třeba působím, mám tam ordinaci nebo je spoluvlastním, tak se neobjevila žádná díra pod podlahou s desítkami milionů korun. Prostě žádná. Opět dezinformace, jenom jak to ráta ušpinit, poplivat, aby lidi už věděli, že je to jasné, je vinen. Přece o čem je debata. Pak kouzelná věc, které se zasloužil pan John, který tady teď není. Po jednání mandátového imunitního výboru vyběhl a říkal, no to je strašné, tam šustili peníze a tohle. Tak já jsem se šel podívat do těch tors těch spisů a tam žádné šustění peněz není, tam je napsáno šustění papíru. Jestli pan John od doby, kdy mu šustění časopisu Pohoda připomíná šustění milionů, tak prosím, to je jeho problém, nikoli věk problém ani můj, ani těch odposlechů. Takže vidíte, že k těm dezinformacím, záměrným dezinformacím, očerňování, bohužel přispívají i někteří členové této sněmovny. A tady už se nevede politický boj. Víte, já sedím v kriminále a to není nic jednoduchého. To už není nějaká šťouchanice, jestli někdo bude před lidmi vypadat trochu lépe a trochu hůř. Mně jde o život. Takže to už prostě legrace končí. Aby si někdo takhle mohl vymýšlet a prostě pouštět do veřejnosti takovéto dezinformace. A nebo se objevilo v novinách taky kouzelné, to jsem se taky dočetl, takové fragmenty, jak říkám, má to 1000 stran, takže tam vy najdete lecos, takové fragmenty, kterými novinami dokládali, jak se ten rád radoval nad těmi penězi. Já to tady přesně nemám, ale je to něco pěkné, kulaté, žluté, dají se schovat do kapsičky. Tak za prvé, to byla debata úplně o něčem jiném. A za druhé, kdyby někdo si trošku zamyslel nad tím, tak zjistí, že je to parafráze z Tolkienova Pána prstenů, parafráze na Gluma, který si neustále se radoval, že má v kapsičce něco pěkného žlutého.